Say Parfums.com uvádí 3 důvody, proč se k nám přidat, aneb přestaňte se bát. Zkusme si nyní odpovědět na otázku, proč se lidé bojí multilevel marketingu. A zde jsou odpovědi. Jednak se bojí vstupních poplatků, bojí se toho, že budou muset prodávat a nejvíce se bojí toho, že v tom zůstanou sami. Nejdříve se pokusím vyvrátit obavy z vysokých investic. Každému našemu začínajícímu spolupracovníkovi radíme, aby začal od stříbrného členství, které získá zaplacením administrativního poplatku ve výši 50 korun a nákupem jednoho parfému pro vlastní potřebu. Společnost Say International pak přidá vzorek dalšího parfému dle volby uživatele zdarma. Celková částka, kterou nový člen zaplatí, je podstatně nižší než 500 korun. Blíží se tak částce, kterou většina z nás zaplatí jako náklady na cestu do zaměstnání nebo kterou průměrná rodina zaplatí za návštěvu kina. Nejedná se tedy o částku, která by měla mít zásadní vliv na náš život. Větším problémem je problém obav z prodeje. Oproti konkurenci nevytváříme síť distributorů. Vytváříme síť uživatelů, kteří si kupují parfémy pro vlastní potřebu, nikoli za účelem dalšího prodeje. To ovšem také znamená, že nikdo z našich spolupracovníků není nabádán ani nucen k tomu, aby obcházel své známé či rodinné příslušníky a nabízel jim zakoupení parfému. Nemusíte se rovněž bát toho, že bychom vás v tom nechali samotné. Poradíme a pomůžeme v začátcích s tvorbou struktury MLM. Nejste v tom totiž sami. Protože z toho, že v tom zůstanete sami, má obavy nejvíce lidí. Jak to vlastně je, když cílem není navštěvování rodin a známých spojené s prodejem parfému? Co je tedy náplní, když není cílem hledání dalších prodejců? Dovolte mi, abych vám vysvětlil, jak to děláme. Každý spolupracovník, který začíná, se stává členem klubu Say International. Některým se daří hned od začátku. Po seznámení se s naším systémem podpory začínají sami vytvářet obchodní struktury a pomáhat ostatním. Co ale v případě, pokud uživatel nemá tolik štěstí a neví, jak postupovat? V takovém případě nastupuje náš systém pomoci. Zkušenější pomáhají novým spolupracovníkům s vytvářením základní skupiny. Dejme tomu, že zde znázorněná figurka představuje zkušenějšího uživatele, který získal do své skupiny méně zkušeného uživatele. Zkušený uživatel si vytvoří hned svou druhou nohu struktury. Následně zaregistruje pod svého prvního spolupracovníka nějakého dalšího spokojeného člena. Pak pomůže své druhé noze a vytvoří si třetí nohu. Další spolupracovníci po získání zkušeností začnou dělat totéž, čímž se obchodní struktura začíná rozšiřovat i uživateli, který prozatím tyto zkušenosti nemá. Méně zkušený uživatel ale během času získá zkušenosti, informace a dovednosti, které mu pomohou s vytvářením jeho vlastní struktury. Námi vytvořený systém je natolik efektivní, že i uživatelé, kteří neměli předtím žádné zkušenosti, mají během několika týdnů skupiny čítající více než 20 spolupracovníků. Více podrobností o tomto systému se dozvíte na vzdělávacích akcích, které pro členy naší skupiny organizujeme. A proč to děláme? Protože pokud pomůžeme našim spolupracovníkům k zisku, budeme ho mít i my.